Zdravím vás, vždycky přátelé. Je krásné ráno, typicky skotské ráno, a jsme v městečku Campbelltown, což je, do svého času to bylo hlavní město whisky. V těch nejslavnějších dobách tady bylo 34 palíren. No a bohužel většina z nich zanikla a zbyly jenom tři. Springbank, Glengyle a Glenscotia. No a tak mi napadlo, že když už jsem tady, že bychom se mohli podívat po těch zničených, po těch zrušených palírnách. Takže samozřejmě některé už vůbec nestojí, ale některé ještě z nich zbytky zůstají, tak já vás projdu trošku Campbelltownem a uvidíte aspoň, jak některé palíny vypadaly. Tak přátelé, vyrazil jsem z přístavu, kde kontvíme naši loď, protože jsem na cestě plachetnicí kolem Skotska, nebo kolem západního pobřeží Skotska, a vyrazil jsem z přístavu na sever, nebo respektive rovně okolo Royal Hotelu, a dostal jsem se do ulice Glebe Street. A zde stojí jedna první palíren, kterou dneska navštívíme, a to je Springside. Je to palína, která leží v oblasti, kde okolo nás stály v dané době 4 palíny. Do dnešní doby přežila pouze jedna, a to Springbank. Takže tady za mnou ta budova, to je nejdochovalejší pozůstalé palíny Springside, která byla založena Johnem Caldwellem v roce 1830 a, jak jsem říkal, nepřežila krizi ve 20. letech, takže uzavřena byla v roce 1926. Toto je poslední zbytek z této palíny, jinak to bylo zbouráno a dneska tady stojí garáže a nějaké budovy. Takže uděláme pár kroků dál a budeme do další palírny. Tak přátelé, ušli jsme pár kroků a jsme před palírnou, nebo před tím, co zbylo z palírny Longrow. Určitě znáte whisky Longrow, produkovanou palírnou Springbank, která je přímo tady přede mnou. Od Longrow, palírny Longrow leží slabých 100 metrů. No a za mnou to, co vidíte, tak to je vlastně to, co zbylo z palírny Longrow, a to jsou její sklady. Dneska slouží jako bottling house, jako lahvárna pro palírnu Springbank. Jinak palírna Longrow samotná byla založena v roce 1824 Johnem Rossem, ale jelikož nebyl úplně na optimálním místě a byla i celkem špatně vybavena, tak už v roce 1896 zkrachovala a vlastně postupně se stala součástí palírny Springbank. Jak vidíte, přátelé, ušli jsme pár kroků a jsme před další palírnou, respektive před dvěma palírnami. První, na kterou se díváte, tak je palína Arlesa, která byla vlastně nejnovější, nejmladší palírnou v Campbelltownu. Byla založena v roce 1879 Jamesem Fergusonem. Byla v té dobu vybavena nejmodernějším zařízením, přesto ji to neochránilo před zánikem a v roce 1927 byla zrušena a následně byla potom zbourána a vlastně ty zdi, to je jediné, co tady zbylo, jinak zbytek jsou, jak vidíte na dalších obrázcích, je dneska vlastně parkoviště nebo firma McFadden's doprava, autodoprava. No a hned vedle palíny Arlesa stojí palína, nebo máte pozůstatky palíny Glenevis, která byla jenom o dva roky starší, byla založena v roce 1877 a byla vlastně nejmodernější palírnou, než vznikla vlastně Arlesa sousední, ta byla nejmodernější palírnou v Campbelltownu. Ale i tak jí to nezachránilo před tím, aby v roce 1923 byla zrušena. A to, co za mnou vidíte, vlastně poslední, co z této palíny zbylo. Přátelé, právě jsme minuli palínu Glengyle, ke které jsme se dostali po 20 krocích z palíny Glenevis, a jen jsme udělali pár kroků a máme před sebou palínu
Hazelburn, jejíž jméno zcela jistě není neznámé, protože je to whisky, pod tímto názvem se vyrábí ve Springbanku třikrát destilovaná whisky. Tak ta budova za mnou, kterou vidíte, tak je původní. Palína Hazelburn, která byla vystavěna v roce 1796 a ve své době patřila k největším palírnám ve Springbanku, v Campbelltownu. Měla největší destilační kotle. Nicméně ani to ji nezachránilo předtím, aby nebyla v roce 1925 zrušena. Dneska, jak vidíte, tam sídlí obchodní komora v Campbelltownská. Přátelé, ať se to zdá neuvěřitelné, opět stojím před palírnou. Ano, tato benzínová pumpa za mnou je bývalá palírna Argyle. Palírna, která byla založena v roce 1844, respektive ona byla založena už o 16 dříve, ale na jiném místě, a potom v roce 1844 byla přesunuta právě na toto místo na Longrow Street. A bohužel opět jako většina palíren v Campbelltownu nepřežila 20. léta, 20. století a byla zavřena v roce 1923. No a dneska zbytky palírny, budovy tvoří tuto benzínovou stanici, takže až půjdete natankovat, tak vězte, že tankujete tam, kde dřív se tankovala whisky, tak dneska se tam tankuje benzín a nafta. Přátelé, opět jsme ušli pár desítek metrů a máme před sebou další palírnu. A to je palína Kinloch. Je to palína vlastně to, co z ní zbylo. Ta budova za mnou, ta hospoda, tak to původně byla kancelářská budova a ta zeď vedle, to je poslední zbytek toho, co zbylo z palírny, ze samotné budovy. Když se podíváte, už víte proč, protože se tady v roce 2007-2008 postavila nová silnice. Jinak tady ta palína byla postavena Lamb Colville & Company společností v roce 1823. A vydržela přes 100 let, kdy v roce 1924 ji koupil David McCallum a o dva roky později, to znamená v roce 1926, ji uzavřel. No a jak vidíte, další palíren, která nepřežila 20. léta 20. století v Campbelltownu. Můžete vidět, už jsme opět pár kroků a stojím před další palínou v Campbelltownu. A to palínou Benmore, nebo respektive to, co z ní zbylo. Dneska tam máte garáže, ale svého času to byla palína z největší sladovnou a z největší skladem sladu v Campbelltownu. Postavena byla skupinou obchodníků z Glasgow v roce 1868 a v roce 1936 tuto společnost koupili Craig Brothers a bohužel změnili palírnu v garáže. Takže dneska budovy sice stojí, ale už se tam nepálí, už tam nic nedělá. A jak můžete sami vidět na následujících obrázcích, tak pořád ještě kiln, pořád ještě hvoz, kterým se sušil slad, je krásně viditelný.
Jak se vidí, tak jsme minuli právě místní kop v Campbelltownu a v jeho zadní části stojím teď na rumišti, které kdysi bývalo palírnou Rijeklachan. Mimochodem i ten kop stojí na místě, kde byla palírna, rozkládá se mezi palírnou Campbelltown a mezi palírnou Glengyle. To je vlastně tady se otočíme, natočím to, tak tady ta budova za mnou, to už je palírna Glengyle. Já se vrátím zase zpátky, abyste viděli. No a ty zdi za mnou, tak to je to, co zbylo z palíny Rijeklachan. A ten sklad vzadu dneska, který je taky původně z této palíny, tak používá palína Springbank jako svůj sklad. Nicméně tuto palínu říká se, že v roce 1825 založil právě pan Mitchell, zakladatel palíny Springbank. A byla to jedna z nejdéle fungujících palíren v Campbelltownu, byla zavřena až v roce 1934. No a poslední palírnu, kterou dneska navštívíme, je palína, která se jmenuje stejně jako toto město. Palína Campbelltown. Respektive navštívíme zbytky, co z této palíny zbyly. A to je to, co vidíte za mnou, tyto dvě budovy, tyto dva původní sklady, tak to je jediné, co se dochovalo z palíny Campbelltown do dnešních dnů. Jinak palína byla založena v roce 1815 Johnem McTaggartem a opět nepřežila 20. leta 20. století, neboť byla uzavřena a zrušena v roce 1924. A toto je jediné, co vlastně celé palíny zbylo, ale aspoň se na ní můžeme podívat. Takže to byla poslední palína, nebo poslední zbytky palíny, nebo zrušených palíren v Campbelltownu. Samozřejmě jich tady posledně víc, z některých se nezachoval už vůbec nic, na některý nevybyl čas, tak možná příště. Tak doufám, že jste si aspoň trošičku udělal obrázek, jak to tady vypadalo v Campbelltownu v těch největších dobách, to znamená počátkem 20. století, kdy jste skutečně na každém kroku měli palírnu. Když si vezmete, že já stojím před palírnou Campbelltown, 50 metrů přede mnou je palírna, bývalá palírna Kinloch, po levé straně další 50 metrů je palína Hazelbourne, jako druhá část palíny Hazelbourne, nalevo 150 metrů palína Argyle a tak dále a tak dále. Takže vidíte, že na rozmezí, no a samozřejmě za mnou stojí palíny, jako je Springbank a Glengyle. Takže vidíte, že na takovém malém prostoru tady bylo neúrekom palíren. Nicméně samozřejmě pravdu je, že nebyly to zrovna ty nejlepší výdobytky palínu whisky, naopak Campbelltown v té době nebyla zrovna moc kvalitní, ale když se chcete motat, tak je vám jedno, co pijete. Takže já se s vámi loučím u dnešní nedělní chvilky Viskézie, která byla zase trošičku jiná, než je tradiční. Aspoň jste se trošku podívali někam jinam než na flašku. No a příští týden v neděli se na vás opět těším. Mějte se krásně, pište básně a nepijte blbě. Těším se na vás, přátelé, za týden.